powers from within. There's something about you. They used to call me unaware, and I'm holding on to the final breath of air. I used to hang our pictures up by the bed where you used to lie, with all those words you chose to say goodbye. Dobrý večer, vítám všechny orientáky a příznivce orientačního běhu u sledování další metodické středy. Tentokrát nově máme vylepšení, že vysíláme i na Facebook. Nicméně, když budete mít nějaké dotazy na našeho hosta, kterým je Aleš Hejna, tak je radši pište na YouTube, protože YouTube je ta platforma, kterou sledujeme a preferujeme. Jsou tam i všechny záznamy minulých metodických střed, i všechny budoucí středy tam budou. A už přejdu k dnešnímu dílu, o kterém nám bude povídat tady náš host Aleš Hejna, což byl hlavní mapař mistrovství světa 2021 v České republice. Takže Aleši, dávám ti slovo. Tak dobrý večer, tak děkuju, že jste si nás naladili. A možná trošku matoucí ten první titulek, který toho prvního slajdu. Vlastně celý to povídání bude o mapách pro mistrovství světa, které vznikly v minulých letech v České republice pro mistrovství světa. A nebudu mluvit jenom já, podařilo se mi získat i zdraváře a možná se ukáže ještě Matěj Kusáček a každý z nich něco drobného ještě přidá k tomu svýmu, co oni dělali pro mistrovství světa. Tak ještě než teda úplně začnu mluvit o mistrovství světa, tak bych se krátce zmínil o sobě, abyste měli úplnou představu, jak jsem se já k mapování dostal. Je to trošku vzatý z povídání, který jsem měl připravený pro festival Obzory, kde jsem taky povídal vlastně o mapování pro mistrovství světa a i celkově o mapování, o tom, jak jsem začínal. Tak já jsem vlastně začínal jako student mapovat a vystudoval jsem vysokou školu ekonomickou, ale vlastně to jsem nikdy nedělal a už během svých studií jsem dělal mapy pro orientační běh. Přivedl mě k tomu můj táta, Josef Hejna. A takže už ve svém věku, asi ve svých 16 letech, jsem zmapoval svý první mapu v západních Čechách u Horního Slavkova, mapu Poděs. No a pak jsem cítil, že to mapování, že to je hrozně taková perspektivní věc a podařilo se mi
díky tomu poznat hrozně různých zajímavých lidí na celém světě i zajímavých terénů. Takže v rámci nebo během svých studií i s mojí ženou jsme cestovali, vždycky jsme si zkusili domluvit nějaký, oslovili jsme nějaký klub, třeba na Novém Zélandu nebo v Kanadě nebo v Japonsku, a cestovali jsme takhle po celém světě a to nás jako velice bavilo. Takže tady ještě ta ukázka té první mapy, kterou jsem udělal, ta mapa Poděs, respektive tady to je druhá, když to teď koukám víc, líp, a je to mapa u Karlových Varů, která se jmenuje Hubertus. Takže vidíte, že úplně něco diametrálně odlišného od toho, co vzniká dnes. Neměli jsme k dispozici letecké snímky, neměli jsme k dispozici laserový snímkování země, takže ta mapa vlastně vznikla úplně skoro načisto. Měli jsme jenom základové mapy a to bylo všecko, takže ta mapa opravdu jako i podle toho vypadá a taky podle toho vypadá, protože to byla jedna z mých prvních map. Takže to je mapa Hubertus u Karlových Varů, tady ještě naše cestování po Novém Zélandu a úplně na tom severním cípu severního ostrova, tam jsme i mapovali několik map, je moje žena, tak mapuje, naučila se to, ale už to bohužel nedělá, ta už se vrátila k tomu, co vystudovala, na rozdíl ode mě, ta už dělá účetní. Tak a tady jsem ještě chtěl zdát hold všem těm různým rodinám, a to nejsou všichni, kteří dát vždycky u sebe hostili, vy vidíte, že to byly prostě parádní orientáci, je to jako super rodina po celém světě a je to nádherný, že máme takovou možnost. Tak tady ještě výpis mých map z archivu. A tady taky já si myslím, že ta velká část toho našeho cestovatelského úspěchu byla v tom, že jsme měli jako první web. Bohužel teda ten web vypadá pořád stejně jako teď, ale tehdy někdy před těmi skoro 20 lety to byl takový převratná věc, to skoro nikdo neměl. A tady asi přibližný počet asi map, který jsem asi udělal, ale už si tu evidenci nevedu, ale myslím, že to je, tady to číslo je tak plus minus správný. Tak teď si tady chviličku počkejte, teď si tady překliknu zase. Já to mám v takových blocích. A teď konc takový další blok, a to je, kdyby se tady odstl vlastně někdo, kdo vůbec neví, jak vzniká mapa pro orientační běh, tak tady je krásná názorná ukázka, jak se vybavení pro mapaře vyvíjelo během let. Je to od mapaře Remo Madeli z Itálie, který si takhle každý několik let po sobě si tady vždycky vyfotil to svoje vybavení, tak vidíte, že teďkonc, že na začátku, že toho bylo hrozně moc, člověk potřeboval počítač, potřeboval skener, potřeboval folie, destičky, tušky, izole, punůžky, kompas, možná už měli tu GPSku, ale málo kdy. No a pak se to postupně vyvíjelo, že k tomu třeba přibyl výškoměr, že k tomu přibyl dálkoměr, ale dneska, když se podíváte úplně do toho pravého rohu dole, tak skoro člověk už nepotřebuje moc těch zařízení, potřebuje víceméně laptop, potřebuje tablet nebo telefon, potřebuje GPSku a to je víceméně všecko, s tím si už dneska vystačí. Tak tady ještě ukázka toho, jak se dřív vyměřovaly cesty, to je Jirka Daněk, možná ho mnozí znáte, mapař z Liberce, takhle se vyměřovaly azimuty. Dneska vlastně už tohle se vůbec nemusí dělat, protože máme letecké snímky, v kterých ta cesta jde překreslit, máme různé další mapy, kde ty cesty určitě jsou zobrazené, máme GPSku, takže vlastně to už je taky úplná historie tohle. Tady ještě trošku ukázaný, jak se zaměřovaly body, když člověk znal pozici okolo a jak ji postupně obcházel a právě jak Jirka Daněk tam zaměřoval tu cestu, tak podobně se zaměřovaly třeba posedy kde uprostřed lesa. Tak a tady to je taky už úplná prehistorie. Ještě možná někteří mapaři používají, ale já si myslím, že to je prostě už
míň a míň. A to je folie, taková poloprůhledná, pod kterou jste měli třeba letecký snímek nebo tu základovou mapu. A na ten letecký, na tu folii, nepřistal tolik papoušek. A na tu folii jste kreslili vlastně úplně načisto celou tu mapu. Takže tady vidíte, když já jsem si kreslil, tady to je terén jako pískovcový, není teda v Česku, je v Turecku, v Kapadokii, ale vidíte, že ty černý kolečka, že to jsou skalní pilíře, když to má v sobě ten bílý puntík, tak to je opravdu vysokánský pilíř. Když černý linky jsou skály, červené linky jsou cesty, potom vrstevnice jsou modře a ty vrstevnice se museli opravdu vyměřovat výškoměrem a společně i dálkoměrem, takže to byla hrozná piplačka. A tenhle způsob mapování ještě v některých zemích, kde právě ty podklady nejsou k dispozici, se ještě provádí, ale víceméně skoro třeba všude v Evropě, v západních zemích, jsou k dispozici už moderní podklady. Který mapovat mnohem přesněji. Tady vidíte na tom obrázku, že vlastně existují lítají satelity kolem Země, vysílají signál, ten se dole přijímá, trianguluje a podle toho se vlastně zaměřuje poloha pomocí GPSky. Tady letadla, které dokážou snímat povrch Země pomocí laserových paprsků a vytvářejí 3D model. A to všechno už teď mapaři mají k dispozici. Dokážou si ty všechny podklady nahrát do telefonu nebo do tabletu. Tady vidíte, asi ještě před 5 lety jsem používal telefon, teď už mám tablet, teď už mám takový trošku větší tablet, tady vám možná ho vidíte u mý hlavy teď, tak ho ukazuju. A tam všechny tady ty informace dokážeme nahrát, dokážeme tam zobrazit a dokážeme tu mapu prostě kreslit už mnohem přesněji a mnohem rychleji než dřív. Tady je ukázka toho, jak jeden mapář, tady Adam Chromý, mapuje. Vidíte, že používá tablet, Adam zrovna používá většinou oket na kreslení v terénu i na kreslení doma na počítači, ale nikdy to střídá i s jiným programem, který se jmenuje Open Orienteering Mapper. Tady vidíte, že má ještě zavěšený kompas, ale leckdy ty podklady už jsou tak kvalitní, že ani ten kompas už se leckdy nepotřebuje vlastně. Tak a tady jsem vám chtěl ještě ukázat takovou rychlou ukázku toho, jak vzniká orientační mapa, a takže vidíte to, co jsem měl tam ten telefon v chvíli na obrázku, nebo ten tablet, co tam měl Adam, tak tady je letecký snímek, který mám nahraný v telefonu, pak mám v telefonu laserové vrstvenice, pak mám v telefonu stínování, vidíte, takže z toho stínování laserového už je krásně vidět, kde jsou skalní srázy, kde je nějaká prohlubeň, kde je prudší svah, to všechno jde z toho vyčíst. Tady je moje trasa, když jsem chodil v tom terénu, to je záznam GPSky, a tady je to, co si pak já znamenám do toho svého kreslícího programu. Já tady používám na práci terénu program, který se jmenuje Open Orienteering Mapper. Je to program, který vyvíjí dobrovolníci, je volně šiřitelný a je funguje jak na telefonu Androidu, tak funguje i na desktopu. Takže doporučuji, jestli začínáte, tak určitě zkuste ten program. Takže to jsou moje poznámky, které si nakreslím do bitmapy v lese. No a potom doma potom si tady ty své poznámky přehraju do svého ještě většího tabletu. Je jeden větší tablet teď nakreslení. Zvykl jsem si to opravdu už to nakreslit celou tu mapu v tabletu. Nahraju si a pak vlastně tady je ta výsledná mapa. Tak možná jste někteří z vás poznali terén ve starých splavech, kde bylo jedno z center mistrovství světa. Tak, to bylo teda taková rychlo průlet tím, jak teda mapa pro orientační běh a teďkonc teda už samotnému mistrovství světa. Tak, tam bylo ukázané, jaký je normální mapování, běžný, v úvozovkách teda. A to mapování pro mistrovství světa se hlavně liší v tom, že tam je funkce hlavního kartografa, který zastřešuje celé to mapování. Je to mnohem větší rozsah,
to mapování má mnohem větší rozsah. Samozřejmě je to prestižní záležitost, takže tam nároky jsou, a ta mapa, ty mapy, co vznikají v rámci mistrovství světa, tak jsou mnohem víc kontrolované. A další aspekt je utajení map. Tak tady, co všecko dělá hlavní mapař? Tak chtěl bych teda podotknout, že všecko tohle dělá, ale samozřejmě nedělá to úplně sám. Třeba ty podklady rozhodně pro mistrovství světa mě pomáhali všichni ostatní kluci, kteří mapovali na mistrovství světa. Musí se neustále komunikovat s řediteli, sestaviteli. Je důležité ze začátku mapování nasadit jednotný mapařský styl. Musí existovat jeden mapovací soubor, do kterého se kreslí, který má jedny značky. Potom se musí kontrolovat, jestli se všechny a jestli se ten harmonogram naplňuje, jestli se všechno stíhá. Potom hlavní kartograf musí kontrolovat dodržování mapového klíče, který v současné době má verzi z roku 2017, je to takzvaný ISO, mezinárodní specifikace pro orientační mapy. A všechny mapy, vlastně, které vznikají na ty mezinárodní národní soutěže, by měly podle této normy. Potom je důležité, potom, když se soubory mezi mapaři předávají, tak se řeší návaznosti, ta mapa se musí spojovat. Jedná se s mapou komisí OF, připravuje se mapa do tisku a vlastně jak to mistrovství světa, tak se připravuje vlastně ještě mapy pro ten Euromeeting, který nakonec neproběhl, ale ty mapy vznikly, to tam potom ještě později ukážu. Tak tady jenom krátce je vlastně vidět harmonogram mistrovství, mapování pro mistrovství světa, takže je vidět, že i když to mistrovství světa bylo v roce 2021, tak ty mapy, na těch mapách se začalo pracovat vlastně už 3 roky dopředu, už na konci roku 2019 vlastně byla půlka těch terénů zmapovaná, na konci roku 2020 nebo na podzim roku 2020 už to vlastně bylo zmapované celé. A ještě díky tomu, že vlastně vypukla ta epidemie covidu, tak přibylo mapování sprintových map, a což se taky vlastně stihlo na podzim roku 2019. No a ještě tam je poslední, nebo předposlední bod, že ty všechny ty mapy potom musí projít, musí se zkontrolovat, jestli tam je všechno v pořádku, takže to se ještě dělá těsně před mistrovstvím světa. Tak, tady je vlastně rozsah mapování pro mistrovství světa. Celkem jsme zmapovali 31 km čtverečních. Ten největší prostor, který měl přes 10 km čtverečních, byl na Kohořínsku. My jsme mu přezdívali Lelkoun. My jsme všechny vlastně ty terény, jsme jim dali přezdívky, takový ptačí, protože na Kohořínsku ty ptačí jména mají historii dlouhou. Je tam Supí hora, je tam Husa. Podobně nazvali pracovně ty terény. Takže na tom Lelkounu se mapoval hlavně Zdenda Sokolář, který tam zmapoval přes možná 2/3 toho terénu, a potom na těch krajích ještě se mapoval já a Honza Drbal. Na to samotné mistrovství světa vlastně ani ten celý terén nebyl použitý. Já si myslím, že tam bylo použitý asi jenom 7 km čtverečních a ještě tak 3 km vlastně ještě budou použité na nějaký další závody, které budou v budoucnosti. Je tam Kladivouš, což je terén v Jizerských horách, který byl použitý pro Middle na Bukové hoře, a tam mapoval Matěj Klusáček a Jirka Vištejn. A potom jsou to sprintové terény v Terezíně a v Doxech, který vlastně jsem zmapoval já, ale tu závěrečnou revizi tam provedl Radek Novotný. Pak teda vznikly i ty další terény, ty další mapy pro Euromeeting, což byl terén, kterému jsme mu říkali Klubák, který je taky v Jizerských horách, tam mapoval Matěj Klusáč, Jirka Vištejn a Petr Maček. Ten konec nebyl použit pro Euromeeting, ale běželi se na něm nominační závody a pak sloužili jako tréninkový prostor pro mistrovství. Pak další prostor, který teda čeká na
využití, my jsme říkali z oboru, že se měřku, je to už díl takový velice, velice těžký, těžký pískovcový terén s velkými svahy a velkými uskupení skal. A ten nejví až v příští. No a ještě vznikla v Zlodě, kterou dělal Rak. A jestli byste se chtěli podívat i jako na všechny ty mapy, které vznikly v rámci mistrovství světa, tak tam je ten link, to je link na archiv map, který, a tam je z mistrovství světa, a je tam těch map opravdu ještě jako násobně víc, protože říkali mapy pro tréninkové tábory, různé propagační mapy, mapy pro VIP závody, fotoher, takže se můžete podívat na tenhle link. Já možná potom dám do komentářů YouTube kanálu, můžete se na to mrhnout. Vlastně několik těch map pro mistrovství světa vzniklo. Tady jsem ještě udělal pro na ukázku takový screenshot mojí obrazovky počítačový, takže tam je vidět vlastně kolik těch různých terénů, na kterých jsme pracovali, takže prostě nebylo to opravdu jenom těch 31 km čtverečních, ale pak tam byly ještě různé revize, tréninkové mapy, a takže to bylo opravdu hodně. Tak, ještě tady taková malá bodka o utajení map. To je jedna odlišnost jak pro to mistrovství světa, tak právě by měly být zabezpečené, neměl by se k ním nikdo dostat. A zdír GUBAIF, jsme tam speciálně určené složky, byly vždycky zazipované. Původně jsme mysleli, že bychom i použili OCAT šifrování, což OCAT umožňuje, ale zjistili jsme později, že to nelze, protože ty zašifrované soubory nejdou upravovat. No, taky ne všichni mapaři, kteří jsme se podíleli na mapování pro mistrovství světa, tak jsme používali stejné programy. Já teda používám pro mapování v terénu Open Orienteering Mapper, ale potom na tu finalizaci mapy používám OCAT. Ale třeba Honza Drbal používá OCAT v lese i OCAT doma. Matěj Klusáček taky používá jenom OCAT. A třeba Jirka Vyštej naopak, ten používá OCAT. Ten OCAT skoro už nepoužívá, ten používá jak Orienteering Mapper na desktopu, tak v terénu. Tak ještě tady jedna taková odrážka, a to o kontrole kvality map. Tak tam je vidět vlastně, kdo všecko se podílí nějakým způsobem nebo dává zpětnou vazbu, vyjadřuje se těm mapám, co vznikají pro mistrovství světa. Takže mapář potom, když probíhá revize, tak tu revizi dělá jiný mapář, tak poskytne zpětnou vazbu tomu prvnímu mapu. Pak hlavní stavitel tratí se k mapě vyjadřuje, sportovní ředitel, národní kontrolor, kontrolor IOF, kontrol mapový komise IOF, takže jako všichni vlastně nějakým způsobem do toho můžou zasáhnout. Naštěstí teda pro ty lesní terény tam víceméně nám nechali ty kontroloři, tam jsme to mohli udělat podle sebe, protože to extrémní skopce, nebo jako jsou ty želový terény, tak ani ti kontroloři s tím nemají moc velkou zkušenost, tak to spíš nechali nás, ale třeba na ty zpětové mapy, tam rozhodně ta výsledná mapa, to rozhodně není pohled mapaře, na tom se podílí právě hodně stavitele a velký slovo tam mají i ty kontroloři. Tak. To bylo tak obecně k mistrovství světa. A teď si tady budu chvilku mluvit o mapování terénu pro dlouhou trať a štafety, kterému jsme přezdívali Lelkoun. A pak bych na chviličku předal slovo ještě Zdendovi, jestli to vydržel tady s náma. Doufám, že jo. A Zdenda tady vidíte ho, tady to je obrázek loňské zimy,
kdy jsme testovali některé průchody, jestli nejsou moc úzký, proto aby byly znázorněny v mapě. A společně jsme tam byli jak mapaři, on zadrbal já z Denda, tak tam byl právě stavitel dlouhý trati Petr Karvánek. A třeba na tomhle místě jsme se o jeden průchod dál, jsme se rozhodli, že ten třeba nebude průchodný, protože je až moc úzký. Tak tady ještě jednou taková série všech různých podkladů, které jsme měli pro mapování. Tady vidíte, že to je výřez mapy, tam moc informací užitečných není. Tady to je letecký snímek, tam už je vidět, že třeba ty skály trošku vystupují, trošku jsou vidět i vegetační nějaký rozhraní. Tohle je stará mapa orientační, která byla na tom místě. Možná poznáváte tam ta severní louka, tak tam to bylo vlastně shromaždiště pro dlouhou trať a shromaždiště i a cíl pro štafety. No, tak tady vidíte tu starou mapu, která na to, že je opravdu už jako hodně stará, tak relativně tam všechno ukazuje to důležitý, tam ukazuje velmi dobře. Samozřejmě ty vrstevnice mají trošku jiný tvar, trošku jinou polohu, mají skály, ale ten celkový dojem s tím mapou je, jako je velice dobrý. Tak tady to je ještě základová mapa, jak vypadá v tom místě. Tady už je vidět, jak vypadá laserový snímkování společně. Takže to jsou ty vrstevnice, ty tlustší jsou po 5 metrech a pak jsou tam ještě takový tetru. A vidíte, jak tam, když se ty vrstevnice nahustí, nahňácejí na sebe, tak tam jsou skalní srázy. Tak, tady ještě vidět zase moje poznámky z terénu. Jak je vidět, že prostě ty skály si kreslím černě, když je nějaká změna ve vrstevnicích, tak kreslím hnědě, na vegetaci kreslím na barevně. Takže takhle vypadají ty poznámky. A potom takhle už vypadá výsledná mapa zdigitalizovaná. A ještě jsem tady zkombinoval tu výslednou mapu s tou trasou, kudy jsem se pohyboval terénem. Takže tady vidíte, jak jsem tam prolejzal ty jednotlivé průchody a takže to opravdu se to musí prochodit jako skrz naskrz. Tak ještě jsem tady přeskočil tady předtím, jak jsem se pokusil tady trošku ještě vypíchnout nějaký zásady, kterými jsme se řídili při mapování těch lesních mistrovských map. Tak samozřejmě ta Bible mapaře je současný klíč, takže pro lesní disciplíny jako je Long, tak je to klíč, který se jmenuje ISO, už jsem ho zmínil. Velký důraz jsme kladli na dodržování minimálních vzdáleností a velikostí, který ten ISO nařizuje. Ale samozřejmě, protože ty pískovcové skály opravdu to je něco jako speciálního, tak jsme museli trošičku uspůsobit to mapování i tady tomu terénu. Takže my jsme vlastně všechny ty pískovcové skály, které jsme mapovali, tak jsme jakoby prohlásili, že jsou to skalní věže nebo obrovské balvany. Ona i v té přesné definici tady níže potom je, že to můžou být i masivní srázy. Takže vlastně všechny ty skály jsme jakoby si řekli, že jsou mapovány touhle značkou. A v definici téhle značky je napsáno, že minimální vzdálenost těch pískovcových skal nebo těch skal, těch srázů a těch skalních věží je na mapě 1,5 mm. No to, když se potom převede do metrů, tak to vlastně znamená, že ta vzdálenost minimální na mapě musí být 2,25 metrů. Ale když si vzpomenete úplně před chvíličkou, když jsem tam, jak se tam kroutí skrz ten průchod, tak je jasné, že ve skutečnosti ty průchody jsou mnohem užší. Že jsou třeba úzký půl metru, že jsou třeba jenom 40 cm. Ale na té mapě musí být širší, protože kdyby byly úzký jako ve skutečnosti, tak při tisku by se ty skalní útvary by se slily a ta mapa by nebyla vůbec čitelná. Takže my jsme vlastně
To byl taková naše mírka, těch 2,25 metrů. A dali jsme vlastně tomu prioritu, protože v některých případech prostě je tam tolik informací v tom terénu. Ten skalní sraz, tam je třeba těch průchodů na několika desítkách metrů několik, tak ta priorita byla, že tam musí být vidět, že ten průchod musí být čitelný, že tam musí těch 2,25 metrů na té mapě být. Takže v některých případech, i když ta skála třeba byla obrovská, tak se musela jako úměrně trošičku zmenšit, aby tam opravdu ten průchod byl vidět. Tak tady to už jsem vám ukazoval. Tady ještě ten obrázek z té procházky se stavitelem, to je Pekka, neboli Petr Karvánek, tady Honza Drbal a Zdenda Sokoláš. Vidíte, jaký jsou to extrémní svahy. Vlastně jsme tam chodili podle těch jednotlivých průchodů v těch skalách a posuzovali jsme, jestli prostě jsou průchodní, neprůchodní. A jsou ještě další zásady, kterých jsme se drželi při mapování v těch lesích. Co nejméně jsme používali takovou tu značku balvanový pole, což jsou nepravidelné trojúhelníčky, protože to je velice populácká značka, veliká. Takže vlastně leckdy potom zjistí hmotný srázy skalní. Nakonec jsme se rozhodli, že vlastně v tom terénu nebudeme vůbec používat vývraty, i když tam byly, a nebudeme tam používat výrazné stromy. Protože těch informací v těch terénech je tolik, to bylo zbytečné tam tyhle další informace zavádět. Takže vlastně ty značky výrazné stromy jsme použili jenom v otevřených prostorech. Potom jsme vlastně se rozhodli, že nebudeme mapovat tečkované rozhraní černými tečkami, jak je obvyklé, ale nahradíme ho zelenými čárkami, což klíč umožňuje. Vlastně nakonec jsme na mapách nepoužili ani symbol pro plošinku, protože jich tam bylo tak málo, nebo jsme vyjádřili vrstevnicí. Co nejvíc jsme se snažili používat značku pro houští a míň podrost, protože samozřejmě ten podrost taky je to určitým způsobem takový rušivý prvek a ta četba mapy, když jsou tam skály a ještě podrost, tak ta učitelnost se zhoršuje. Potom jsme se rozhodli, že domy, které se vyskytují na těch mapách, že budeme mapovat šedě s černou tenkou linkou na okraji, a to taky právě z důvodu, aby ty mapy byly čitelnější. Byla to výjimka z klíče, kterou nám potvrdila i IKLF, a bylo to právě z důvodu rozlišit v některých místech skalní bloky od domu. A nebo jsme třeba ještě nemapovali skoro nikdy jeskyně, i když je, jako víte, tak v pískovcových skalách. Jich je spousta, ale prostě ta značka pro jeskyně je tak výrazná a tak velká, že by tu mapu by se, by, ta mapa by se přehltila. Tak tady ještě ukázaná ta výsledná mapa. Předtím, jak tam byly ty ukázky, tak to jsou tady úplně, ta oblast těch ukázek, to byla tady úplně nejvíc na východě. Tak a ještě jsem provedl pro zajímavost, jenom jsem spočítal, kolik těch značek na té mapě na mistrovství světa, na ten long, kolik tam bylo použitel těch skalních značek, a bylo tam přes 7000 skalních bloků. No a tady ještě ukázka toho, jak vlastně probíhá potom ta jedna z těch fází kontroly mapy. Ten program OCAT má takovou užitečnou funkci, kontrola čitelnosti, se to jmenuje anglicky legibility check. A je vlastně, tu mapu je možný tady tu funkcí prohnat. No a potom se ukáží takový červený puntíky a červený čáry. A to vlastně znamená, že v tom daném místě je nějaký problém a že možná tam ty skály jsou moc blízko u sebe. A tady trošku teda ten OCAT to ještě nemá úplně vyladěný. A tu značku 206, ten masivní skalní sráz, pilíř, tak vlastně on, když to projedete tím legibility checkem, tak vlastně se nic nestane a nic neoznačí, což teda je asi chyba, která se dá napravit programově, což si myslím, že jsem to trošku obešel, takový workaround, že jsem vlastně ty skály na chvíli přehodil do značky budova, a tím legibility checkem jsem to projel,
A pak to ukázalo ty místa a já jsem potom ty puntíky zvětšil do té velikosti a ty čáry, kterou jsme vlastně po sobě požadovali, což bylo těch 2,25 metrů. No, takže když se tady na to podíváte blíž, tady, tak vidíte, že vlastně na většině míst ta mezera těch 2,25 metrů je dodržena. No, ale vlastně těch 7 000 skalních bloků, které tam byly před chvíli vidět, tak prostě se museli takhle okometricky prostě zkontrolovat a myslím, že asi z Dendu z toho asi možná i tam až to nebyl nadšený. Tak a teď bych teda předal slovo Dendovi a zeptal bych se ho na to mapování v těch pískovcích, jestli by k tomu něco mohl říct, jestli třeba ty pravidla, které jsem tam zmínil, k tomu jako mapování těch průchodů a těch skal, jestli s tím souhlasí, nebo jestli to má jiný pohled. A možná... Zendo to bude těžší, protože Zendo nám zmizel. Máme Matě. Zendo nám vypadl. Zendo vypadl, dobře. No tak já jsem to Zenda řekl. Zde začal asi říkat pohádku. Ale jestli máme teda Matěje, tak já bych v tom případě předal slovo, jestli můžu Matějovi Kusáčkovi, který byl jedním z mapařů pro mistrovství světa, který mapoval mapy v Jizerských horách spolu s Jirkou Vyštejnem. A který nám řekne, jak, vlastně, jak tam pojali tu generalizaci. Protože když já jsem dostal poprvé do ruky tu mapu od Matěje a od Jirky a projel jsem jim právě tou funkcí kontrola čitelnosti, tak jsem prostě zíral, protože jak tady vidíte tady ty červené tečky, červené čáry na té práci od Matěje a od Jirky, tam prostě bylo všechno v pořádku. No, tam byly možná na celý mapě jenom řádově desítky porušení toho klíče ISOM, ale jinak to bylo naprosto v pořádku, takže si myslím, že to je jako úctyhodná práce, tak se chci právě zeptat Matěje, jestli by nám něco o tom řekl, jak to probíhalo to mapování třeba na té Bukové hoře. Jo, tak děkuji za slovo, hezký večer, jsem slyšet. Jo, děkuji. Tak díky za fotky, já uvedu na prvou míru, ten Legibility check prošel, no. Já teda jenom nevím, jestli Matěj, budeš taky promítat nějaké obrázky, nebo jestli tam mám nechat ty svoje? Nech tam ty svoje, jestli tam máš pak nějakou ukázku mapy, tak já nemám to připravené tak dobře jako ty. Počítal jsem, že jenom zodpovím pár otázek a případně to pak můžu ukázat na... Dobře, no. Jenom rychlosti. Každopádně ten legibility check, tak já to používám už při mapování, protože, jak Aleš zmiňoval, tak v lese už mám na tabletu OCAD, takže vidím, jak ta mapa bude potom vypadat už v realitě a dost to pomáhá, protože i jako bývalý běžec vidím, jestli ta čitelnost tam je nebo není, takže ten legibility check prošel už jednou, tudíž mapu, kterou jsme s Jirkou odesílali, už byla jako předpřipravená a tohle splňovala. A co se týče specifik Bukové hory nebo pojetí generalizace, tak tam je nejtěžší jedna věc v Jizerkách, kde jste někdy běhali, to je ta nová mapa plná skalních měst, tak Žula na rozdíl od Pískovce netvoří takové hezké skály a mnoho objektů je na rozhraní toho, jestli je to kámen nebo srázek, jestli je to jednotlivý kámen nebo je součástí nějakého většího kamenného pole. Takže tam je jedna věc, jak tam všechny výrazné objekty do té mapy dostat, případně některé už ne, že by jenom snižovali čitelnost a nejsou pro běžce důležité. A poté taky, jak jednotlivý objekt zaznačit, protože když běžec k němu běží zhora, tak je to třeba jenom půl metru vyčuhující skalka, ale z druhé strany může být 3metrová. Tak jestli je to skalka, nebo jestli je to balvan, případně součást nějakého většího kamenného pole. Takže tohle byly dvě největší věci, které jsme s Jirkou rozhodovali a několikrát prošli ten terén společně a říkali si, jak to vidíme. Naštěstí jsme byli dost v tomhle podobně smýšlející, takže jsme se velice rychle sladili a potom už jenom u každého objektu několikrát přemýšlet, jestli teda kámen, srázek nebo něco jiného. Jinak
Ten terén je hodně divoký, takže té černé je tam opravdu hodně. A stejně jako v těch pískovcích, věřím, že kluci to měli podobně, tak základní práce mapaře na mistrovství světa je ten klíč dodržet a zároveň udělat jako ty objekty, které jsou opravdu ohromné v tom lese, opravdu ohromnými i na mapě. Čili ač tam je spoustu dalších kamenů, které splňují minimální velikost, tak v těch nejhustších pasážích se prostě do mapy nevejdou, protože vedle stojí 7-metrová skála, která tam prostě být musí, protože to je klíčová informace pro běžce. Co se týče porostů, tak jsme místy váhali, tam jsme se s Jirkou lišili, protože jsme se také snažili vyvarovat podrostu co nejvíc. Vesměs jsou v jezerkách bukové nálety, tudíž ač třeba tu velikost by měli jako natěsno ještě podrostovou, tak občas jsme použili světle zelenou, aby to nepřeškrtlo nějaké zajímavé kamenné útvary. Ale někdy, jak tam vidíte třeba nahoře vlevo, tak ten podrost tam zůstává, protože je to jako čistý podrost, aby se by naopak mohlo zmást, kdyby to bylo tím hustníčkem, protože ta výška není dostatečná. No, takže tolik asi za mě, ale jestli tě napadá něco specifického jako otázku, tak můžu doplnit. Já tady ještě jako mám tady tu původní mapu, která tam byla kdysi, tak to je úplně diametrální rozdíl, že jo? To asi vlastně to bylo jenom taková pro představu, co tam může být, ale ve skutečnosti to tam bylo úplně jiný. Jo, to byla hodně pro představu, ono to mapovalo několik různých mapařů, myslím, že neměli tenkrát ještě moc dobré podklady a ten terén je tak divoký, že se s tím popasovali se ctí, nutno říct, ale s těmi laserskany, co jsme měli my k dispozici a GPS-kami a dalšími vymoženostmi moderní doby, ta mapa vypadá úplně jinak. Takže to vůbec nebyl pro nás podklad, ani jsme vlastně některé věci z nové mapy jsou nenašli a naopak tam našli třeba ohromnou skálu, která na té mapě není, tudíž to bylo spíš opravdu jenom pro zajímavost, co nás může čekat. A když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, jak to bude vypadat, protože někdy z ní ani není poznat, jak to skalní město vypadá. A skutečně třeba vlevo nahoře tam ty srázy, tak je to docela zamotaný. Někdy je to soutěska, někdy je to jako úzký skalní hřbet, nebo hřbet, ze kterého spadají srázy na obě strany. Někdy je to jako mezipatro. Tam ta žula se vyřádila docela zajímavě. Myslím si, že člověk tam musí jít, aby to úplně zpracoval v tempu chůze nebo přistání, protože ani z té mapy na první pohled s tím nejsem jako 100% spokojený, že by tam bylo vidět, co je nahoru, co je dolů. Když to přepneš zpátky na tu novou mapu, tak tam jo, ta levá část, kde vlastně stavitel trati použil pro cestu nahoru, ale hned na začátku trati, tak tam museli závodníci opravdu zvolit pomalé a jisté tempo, aby nestratili zbytečně sekundy. Takže předpokládám, když jsi potom viděl ty tratě, které tam postavili, že to asi jako, to byli jako opravdu využili ten prostor, terén do mrtě. Je to tak. Myslím, že ta trať se velmi povedla. A i když tam začaly se objevat paseky kůrovcové a nebylo to lehké, tak tam se staviteli povedlo navštívit ty zajímavá místa. I ta místa, která jsem si říkal, že vynechá, protože jsou obtížná až moc, tak on je chytře vzal cestou nahoru, kdyby si nemůžou mít vysoké tempo, což mi přišlo vlastně dost chytrý. Tak jo, tak děkuji moc, Matěj. Já díky. A já bych teda ještě, jo, tak moc krát díky, že jsi nám mohl říct ty postřehy. A tak to byla teda kapitola Middle, Buková hora, a ještě tam byl ten vedlejší terén, kterému jsme říkali Klubák, což byl tam Valský špičák. Tak díky, Matěji. A já se teď ještě tady soustředím teďkonc ještě na spirtové mapy. Do toho skočím, mapy, že máme tu teďka z Dendu, nebo ano. Podpadává, ale teďka tu je z Denda, takže klidně si můžeš zeptat z Dendy. Jo, je tady z Denda. Z Dendo si tam teda, slyšíš mě?
No, jestli mě slyšíte, tak jsem tady, no. Já jsem asi teda vypadal, slyšel jsem, viděl jsem jenom Matě. Vás ne, tak jsem to nastartoval znova. Když jsem se přepojil na YouTube, super, tak jsem viděl, že pokračujete v mluvení. Tak se ještě na chvilku vrátíme k tomu terénu Lelkounovi, jak jsme mu říkali, v Heřmánkách na Kokořínsku. Mm-hmm. A jestli byste teda mohl říct, vlastně ty jsi takový jako jeden z největších expertů. Myslíš specialista na pískovcový skály. No, tak ty se mě ptáš, já jsem teď nedávno četl rozhovor s Petrem Karvánkem a ten tě označil jako za génia mapovacího pískovcových terénů. Takže se tě chci zeptat, jako jaká je to tvoje technika mapování v pískovcích? No, myslím si, že na Kokořínsku se to dá vyjádřit dvěma slovama, to je neustálý kompromis a vysoká pracnost. Jak tam máte ty skály v několika patrách nad sebou a snažíte se jako je neustále rozšířit, aby byly co největší a nejčitelnější, tak se k sobě neustále přibližujou a jelikož ty svahy tam mají tak 30 stupňů, tak se to k sobě všechno blíží a musíte jako dodržovat to, že teda takhle, nemůžete dodržet úplně přesně klíč třeba, protože už byste zase přišli od poměrové vzdálenosti, takže já říkám, že to je neustále kompromis, zkusit se to všechno zvětšovat, ale když máte vedle sebe 5 srázů 10-metrových a máte mezi tím metrový průchody, tak těžko, když je rozšíříte na 4 metry, co jsme udělali takový ten kompromis a měli by být třeba 6 v mapě, tak vám z těch skal vedle sebe moc nezbyde. I když to rozšoupnete, tak by vám nezbylo nic z ty skály, takže je to neustálý kompromis. A co se týče toho, jakou já mám techniku, tak já se snažím dost pečlivě každou skálu vyjádřit, jaká je její specifičnost, jaký je její tvar, aby ten věžec, když se k ní přiblíží, aby pochopil, že tohle je ta skála zrovna, a vy se v té mapě vždycky našli. Takže to vykresluju dost podrobně, což tady jako na tom mistrovství světa byl velký boj, protože původně jsem myslel, že to bude jako desítka, že na to bude nějaká výjimka daná, ale nakonec se rozhodlo, že to bude 15, takže jsem nakonec dostal tu mapu s těma červenýma tečkama a červenýma čárkama. Ale to už jsem byl v klidu, protože tohle už jsem si prožil na Valštejně, takže já jsem na to byl připravený. A prostě jsem desítky hodin to všechno zvětšoval, rozšiřoval, aby to bylo pro 15, ale zároveň jsem se snažil, aby jsem dodržel pořád ten tvar, co jsem tam vybudoval, protože mě je jasný, že jsme udělali mapu pro nějakých 160 lidí, kteří tam proběhli, víceméně jako dlouhý postupy po cestách, ale ta mapa bude do budoucna určitě v měřítku 10 000 a myslím si, že často 7,5, tak jsem se snažil mapa, i když se dá do 7,5, aby fungovala nějak prostě. No, tak tomu tak nějak všechno. Je to pracný prostě. Jestli máš ještě nějaký dotaz. Teď právě koukáme na obrázek té mapy, na tu dlouhou trátě. Já gratuluju Petrovi Karvánkovi. Gratuluju mu, že postavil tak krásnou trať. Jako a krásný long, který vyhrál teda nejlepší trať toho roku na světě. Ale samozřejmě doufám, že do budoucnosti se ta mapa protože tam jsou oblasti, které jsou vhodné spíš pro skalní sprint, než pro takovýhle long. Tak ještě tak ti teda děkuju, Zdendo, že jsi tady mohl vystoupit. A ještě jsem chtěl tady ukázat na té mapě, kterou tam teď promítáme na pozadí, že vlastně opravdu ten Zdenda tam jako tady právě na té trati, na té mapě pro ten long, tak tam zmapoval více jak 3/4 toho prostoru. Takže opravdu tam trávil, já
nevím, jestli to máš teda spočítan na dny, kolik jsi tam strávil času, mapovacích dní, jestli to bylo Já nevím, jak to je měsíce. Na to, ale myslím, že jsem tam nechal tak 600 hodin, nebo 500-550 v terénu, ale dalších tak 200 hodin třeba na kreslení základní a dalších podle mě třeba 150-200 hodin na tom, že jsem to celý pořád přebudovával. Ale jako na druhou stranu tomu chci udělat i trochu reklamu, protože mě to tam nikdy nějak neštalo a nemrzelo, že tam jsem, protože to je podle mě ten nejhezčí terén, co jsem tady zatím v té naší republice jako potkal. Takže mě to tam nesmírně bavilo, když to tak řeknu. A měl jsem to tam rád. No, je to tam nádherný. No tak díky, Zdendo. Díky. A kdyby si se ještě chtěl jako něčím něco ještě říct, budu vás poslouchat dál. Můžeš se ozvat. A... Dobře. Tak já se teďkonc budu mluvit o mapování na sprint. A ještě... Vlastně ty mapy pro sprint, na sprint na mistrovství světa, ty relativně začaly vznikat pozdě, právě díky tomu, že to mistrovství světa získalo i tu možnost ten sprint uspořádat až vlastně rok před tím samotným konáním. Takže mapy v Terezíně, ve Starých Splavech, v Doxech a záložní terén v České Lípě, tak vlastně vznikly na podzim roku 2020. Tak pro ty sprintové mapy je trošku jako odlišný klíč, který se jmenuje ISPROM, který umožňuje mapovat mnohem větší detaily. A tady jsem při tom tady tvorbě tady tohoto prezentace jsem částečně vycházel i z té metodiky pro sprintové disciplíny, která tam je ten link a zase ho opět asi dám potom do těch komentářů na YouTube. Doporučuju si tady tu brožuru přečíst, protože je velice informačně nabitá. A je tam právě kapitola, která se věnuje i sprintovým mapám. Tak tady jsem se snažil vypíchnout takový základní principy, který by měla splňovat sprintová mapa. Takže zase, stejně jako v těch lesních mapách, je veliký důraz na dodržování minimálních vzdáleností mezi symboly a dodržování minimálních velikostí objektů. Tady v těch sprintových mapách je ještě prostě větší riziko, že se naběhne do nějaké slepé uličky, do nějakého místa, kde to není úplně jasný, takže musí z té mapy jasně vyplývat, kudy se může běžet a kudy se nemůže běžet. A jak moc bude ten daný postup třeba zpomalený překonatelnými překážkami. Takže samozřejmě i na těch sprintových mapách se musí generalizovat, ale zase prostě největší prioritu mají ty objekty, které ukazují tudy nemůžeš, a pak samozřejmě taky ty, jako, že tudy můžeš, ale ty nepřekonatelné objekty, jako ty zdi a srázy a ploty nepřekonatelné, musí být jako jasně na první pohled vidět. Musí taky dobře odlišit od překonatelných překážek, které samozřejmě taky jsou důležitý pro závodníka, protože už tím způsobem zpomalují ten prostup tím terénem, takže dobře rozlišitelné. A pokud mapař nedokáže vyjádřit tady určité ty informace v terénu, tak potom musí nastoupit stavitel a musí nastoupit spolupráce se stavitelem. A musí se použít pro to vyjádření té situace potom ty překryvné fialové značky. Tak teď už tady dvě skoro totožné mapy, ale když se podíváte podrobněji, tak tady ta druhá mapa, to je vlastně mapa, která se použila pro to samotné mistrovství světa. A když to teď překlitnu zpátky, tak vidíte, že tam jsou docela velké rozdíly. Že ty stavitel, kterým byl Dan Wolf a taky Radek Novotný, který teda dělal tu revizi, tak do velkou měrou tu samotnou závodní mapu uspůsobili té konkrétní trati, kterou tam Dan vymyslel, aby
využili na maximum potenciál toho terénu a taky, aby ti závodníci, kteří přijedou na ty závody a kteří mají dopodrobna nastudovaný ten prostor, kteří prostě sjíždějí Google mapy, Street View a panoráma na mapách CZ a všechny možné fotky, které tam někdo uploaduje. Takže oni vlastně mentálně, ti profesionální špičkoví závodníci vlastně už mají v hlavě takovou konstrukci toho terénu. Oni vlastně se dokáží pohybovat sem terénu jen ve své hlavě. A mají taky mapu, kterou si vytvořili pro daný terén, který si jako vytvořili na základě všech dostupných dat. Takže potom, když máme ten závod tak, jak vlastně vypadá, tak, jak jsem ji zmapoval, tak by to pro ně nebylo žádné překvapení. A ten závod by byl víceméně fádní. Takže proto se přistupuje k tomu, že ten terén se trošku upravuje pro ty potřeby závodu. A tady vidíte, že třeba ten park vpravo, že ho znepřístupnili, že se mohlo jenom po pěšinách. A některé ty části, které jsem zmapoval, jako že byly přístupné, tady třeba vidět tam na severu, tak vlastně znepřístupnili, některé naopak přidali tam další ploty. Takže ta mapa vypadá velice odlišně a opravdu ta spolupráce toho mapaře a stavitele je tady v případě těch sprintových map velice důležitá. Tak, tady ještě jsem tady sledoval nějaké diskuze na internetu, co se týkaly vlastně sprintových map. Tady se vyjadřovali na facebookové skupině Orienteering Mappers International k těm zdem, které vlastně jsou velice unikátní pro ty pevnostní terény, jakým je i Terezín. A vlastně tam vidíte, ty zdi mají fousy, které ukazují směr toho skalního srazu. A kdyby se teda striktně vykládal klíč, tak by tam ty fousy neměly být, protože jde o umělou zeď. Ale právě v tomhle terénu, kde není úplně jasné, kde je nahoru a kde je dolů, tak tam jsme ty fousy přidali. A já si myslím, že to té mapě jako velice prospělo, že opravdu ta čitelnost při pohybu terénem je velice dobrá, když tam ty fousy jsou. Tak, tady byl, potom ještě jsem tady vybral nějakou další připomínku z Twitteru. No, tady je orientační objevce, který se jmenuje Chris Jones z Velké Británie. A ten si zase stěžoval, a možná to byl i dojem některých dalších, že ty průchody v těch zdech, že měly spíš být mapované šedou. Tak teď ještě bych to měl vysvětlit, co vlastně která značka znamená. Ta šedá barva, když se vyskytne na orientačních mapách pro sprint, tak to znamená, že tam je nějaký baldachín nebo podchod. Ale znamená to, že se tam dá běžet jenom v jedné úrovni. Pod tou střechou, pod tím baldachínem. Nahoře ne. A potom existuje značka, která se říká multilevel, a to je na tom obrázku vpravo. A v tom případě, když je tam ten multilevel, tak se tam může běžet v dvou úrovních. Může se běžet jak dole, tak se může běžet i nahoře. A to právě je případ toho Terezína. Tam jsou takové dlouhé tunely, které jsou skrz ty valy. A může se jimi projít jak skrz tím tunelem, tak potom můžete vystoupat na ten val, který je travnatý, a můžete chodit i po jeho vršku. Takže vlastně, když jsem to mapoval, tak jsem došel k tomu, že musíme použít tu značku té toho multilevelu, protože tam opravdu šlo chodit jak dole, tak nahoře, a v některých případech opravdu to bylo pak i tak, že vlastně ten závodník měl možnost, kdyby prostě použil nějakou jinou volbu postupu, jít i horem. Takže vlastně proto ta značka šedá tam nemohla být použitá, ale byla tam použitá ta značka. Vidíte, tam je to znázorně, nám to ještě tady ukážu jednou, trošku větší,
že jsou to vlastně takový bílý šrafy, který přesně ukazují průběh toho tunelu a může se jít nahoře jak dole. Tady ještě, když ještě takhle trošku to vrátím zpátky, a vidíte tady na tom pravém obrázku, jak potom vypadala ta výsledná mapa, a všimněte si, že to je trošku zase jiný. Ten mapoval, že tam ty stavitelé společně s kontrolory tam trošku to zmapovali jinak. Nebo to trošku třeba zjednodušili, aby ta četba té mapy byla srozumitelnější. Tak to jsou tunely. A potom ještě další situace podobná. Podobná výtka zase tady ještě zase jiný místo na té mapě. Tady vidíte zase, že by to, ale zase stejný argument. No prostě tady pro ten terén bylo důležité, že se může i nahoře. Takže tady je zase vidět, jak jsem to původně zmapoval já. Tady se, když se podíváte na ten pravý obrázek, tak tam je vidět, jak to potom pozměnil stavitel. Tak. No a tady ještě, když už jsme teda narazili na tady tu značku toho multilevelu, tak já v tom klíči pro mapování ten sprint jsem měl dodefinované. To tady mám. Možná, že ne. A tak jsem měl dodefinované značky, takové fialové puntíky. A vidíte, tam, kde jsou použité, tam mezi těmi černými, mezi tím tunelem a tou skálou, nebo tím tou kamennou zdí opěrnou, tak je tam fialový puntík. A ten teda nakonec té výsledné mapě není, ten to byla jen taková pomocná značka. Proto, abych dokázal říct, abych dokázal změřit takzvanou grafickou mezeru. Ta grafická mezera v těch mapách je proto, aby byl jednak vidět ten průchod, že možno jít skrz, ale zároveň, aby bylo jasné, že to v té mezírce, že to je opravdu jenom grafická mezera, že tam není ve skutečnosti, že tam se nemůže jít skrz. To je jenom mezera, která umožňuje, aby ta mapa byla čitelná, ale ve skutečnosti v těch místech, kde se dotýká tady ta značka toho tunelu a tady té vysoké opěrné zdi, že tam nelze projít. Takže to je velice praktické si nadefinovat v tom klíči tady ty tečky fialové, které jednak třeba můžou ukazovat tu grafickou mezeru, anebo můžou potom ukazovat, jak potom třeba, to ukážu tady dál za chviličku, jak mají být třeba minimální mezery mezi zdmi. Tady ještě jenom pro ukázku, jak potom vypadala ta výsledná mapa toho mistrovství světa, ten finálový závod. Že opravdu to v některých částech se opravdu musel jako přemýšlet, aby se vybral správný postup. Tady jeden z českých závodníků, Vojta Král. Jsem vždycky rád, když vidím, když koukají do mapy, ale tady Vojta asi úplně nadšen k cíli nebyl. A kouká do mapy asi, co si tam na ně připravili stavitelé. Tak, tady ještě jedno místo z té sprintové mapy, ale to už není v Terezíně, to je v Doxech. Tady trošku vytýkali mapě někteří, že tam právě jsou ty zelené hustníky, tmavě zelené hustníky, ale že z té mapy leckdy nebylo poznat, jestli tam jestli se dá jít skrz. Vlastně ten klíč sprintový SPROM má v sobě takové pravidlo, že když je něco zmapované jako nepřekonatelné, tak se to nesmí. Je to zakázáno překonávat, jinak závodník bude diskvalifikovat. Ale leckdy je to velice těžké vyjádřit, zvlášť když jsou to třeba nějaké záhony nebo keře, které jsou ve skutečnosti úzké. A tady jsem jenom chtěl ukázat, jak jsem to původně zmapoval já. Já jsem původně vždycky ty houští, která nešla překonat, tam měla určitou jako velikost nebo dílku, která ovlivňovala černou čárou. Ale potom v té výsledné mapě ta černá čára zmizela, protože zřejmě působila dojem, že to moc zahlcuje tu mapu, takže to tam nebylo. Ale myslím si, že to je dobré řešení právě pro tady ty nepřekonatelná houští
ohraničovat tou černou tenkou linkou. Ale uvidíme, možná ten rok bude nějaká novela zase sprintového klíče a to pojme možná zase úplně jinak, takže se můžeme nechat překvapit. Tak tady ještě jedno jiné místo z DOCS, a tam právě jsem chtěl ukázat, to je mateřská školka, tam vidíte ty pískoviště, kopeček na ježdění na bobech, tak tam jsou vyznačení zase těma pomocníma fialovýma značkama, jsem si tam vyznačil minimální velikost těch průchodů v plotu. Jo, to tam vlastně klíč nařizuje, aby byly poměrně dlouhé ve skutečnosti, kdybych to kreslil tak, jak to ve skutečnosti, aby byly mnohem užší, ale aby to bylo dobře čitelné, tak se musí tam znázornit širší a právě proto tam v tom klíči, tady to vidíte tam napravo, v tom klíči tam mám několik těch pomocných značek a doporučuji, aby to každý ten sprintový klíč, když tu mapu děláte, aby měl v sobě, abyste si tam mohli právě tu značku položit a mohli jste si, ano, musím to udělat širší, aby ta mapa byla čitelnější. Tak tady ještě ukázka toho, vlastně jak vypadá ještě jeden ze souborů, který mapař předává potom staviteli. Tak jeden ten soubor, ten světlý, to je ta samotná mapa, ale důležité je, aby ten mapař předával staviteli i další informace, a to informace typu, takhle jsem to tam zmapoval, ale ve skutečnosti tady je třeba úzké místo, kudy se to možná dá prolézt, nebo tady je díra v plotu a tady by to eventuálně šlo prolézt. Takže mapař to nějakým způsobem zmapuje, ale potom ještě tomu staviteli dodá tady další informaci o tom, kudy by to eventuálně šlo a že pokud chce, tak on může udělat to rozhodnutí jiné a může tu mapu prostě předělat podle toho, jak tu trať postaví. Takže tam vidíte ty symboly pro průchod, tím jsem chtěl prostě naznačit, že tudy by to ještě šlo eventuálně jako by projít, využít, kdyby to ten stavitel potřeboval. Pak tam vidíte tu fialovou čárku, to je zase třeba naopak, tím jsem chtěl naznačit, že tady zmapoval jsem to otevřený, je tam branka, ale ve skutečnosti to bývá zavřené, zamčené. Ale může se dojednat otevření. Takže ta mapa, vlastně, která se předá tomu staviteli, ukazuje nějaký ideální stav, ale až potom ten stavitel společně s organizátory musí potom rozhodnout, udělat to finální rozhodnutí, která ta branka bude otevřená, které to místo opravdu bude průchodné. A to se určitě tomu pomáhají i tady ty prostě dodatečné informace od toho mapaře. A tady ještě jsem jenom chtěl ukázat, jak potom vypadala ta finální mapa ve srovnání s těmi průchody, takže tam je opravdu vidět, že tam přibyly, že od zdi ploty, že tam některá ta místa byla naopak zaplněna olivovou barvou, tím privátem, aby bylo více turisty nesmí znázorně, no. Takže opravdu tam ten staritel Radek Noutný si tady máknul a opravdu tam ještě úplně udělal novou mapu a tím překvapil všechny závodníky. To byla mapa pro sprintové štafety. A tady ještě, jak vypadala celá mapa. Tak, a to bych řekl teda, že je všecko. Já doufám, že mě tam ještě slyší Karel, že ještě jsem pořád na lince. Jestli teda ještě k tomu chce něco dodat, jestli tam jsou nějaké otázky třeba možná z kanálu YouTube, nebo jestli třeba tam ještě je Zdenda nebo Matěj, který by chtěl něco dodat. Já tě rozhodně slyším. A z kanálu máme dotaz od Luďka Krtičky, jak se ti spolupracovalo s IOF. Tak díky, děkuji Luďkovi za dotaz. Ta spolupráce, myslím, byla naprosto jako bezproblémová. V těch skalách vlastně jsme se už zpočátku dohodli na tom přístupu mapovacím a měli jsme zkušenost, když se pořádal v Česku světový pohár několik let předtím, který se odehrál taky ve skalách na Valštejně, kde mapoval Zdenda.
Takže a tam právě šéf mapové komise UF Christer Carlsen vlastně tu mapu schválil. Takže jsme věděli, že prostě tímhle způsobem můžeme mapovat, takže to bylo jako, co se týče těch lesních terénů, to bylo naprosto bezproblémové. Potom ty sprintové terény, tam samozřejmě tam těch názorů na to různé mapování bylo víc, jak jsem právě třeba ukazoval, že jsem původně ohraničil tu stopní zelenou tou černou linkou, tak to se nakonec v těch finálních mapách neukázalo. Což si myslím právě, že o tom rozhodli kontroloři. Potom třeba v těch terénech sprintových byl požadavek, že ty bílé lesy, které jsou zmapované prostě na většině českých map bílé, že chtějí, aby byly plném, aby bylo z toho jasné, že to je rychlý běh skrz ten terén, takže vlastně to se taky muselo změnit. Ale jinak si myslím, že ta komunikace byla že si prostě jsme si vždycky vyšli vstříc a že to bylo bezproblémové. Díky. A teď bych měl dotaz asi na všechny z vás, jestli si myslíte, nebo spíš za jak dlouho se dostaneme do fáze, že i v lese budou muset stavitelé pak dělat ty různé barikády, jakoby nějak obsáhlé, že jakoby na jaký úrovni, tak jsou ty domácí přípravy závodníků. Když si začneš, Aleši. Jako myslíš, jako že za dlouho jakoby se budou dělat i takové opatření v sprintových i v lesních terénech? No, jestli ta technologie těch laser skenů a těchto těch dostupností je na takový úrovni, že se dostaneme do takové fáze, že už prostě ty závodníci si budou doma generovat tak kvalitní mapy, že i ty stavitelé i v lese budou muset dělat ty věci, co dělají na sprintu. Takže umělý barikády, prostě no, zabarikádovat jako, přístup. Jo, rozumím, no. Já si myslím, že částečně to k tomu směřuje, protože třeba, když se podíváme na tu stavbu trati pro štafety, kterou dělal Radek Novotný, tak tam prostě vymyslel v tom uzlovém bodě, nebo v tom místě, kde se křížily nejvíc ty postupy, tak tam vlastně tam udělal zakázané místo vstupu na dně toho údolí, což byl jako velice překvapivý krok a já si myslím, že jako spoustu těch závodníků to rozhodilo. A máš pravdu, že ten přístup k těm laserovým datům a leteckým snímkům a různým prostě tím mapám, jako, že se to ohromnými kroky prostě zlepšuje a je to čím dál tím víc dostupnějším, že třeba teď Honza Langer, šéf český mapový rady, teď má informaci, že někdy v průběhu tohle roku mají už být laserová data zdarma i v Česku. Takže to je další skok a myslím si, že s tím trošku i to bude mít vliv ta AI, umělá inteligence. Už jsem teď třeba viděl ve Švédsku, dokáže umělá inteligence na základě laserových dat doplnit vodoteče a potoky. No, jenom na základě toho, že se jí ukáže, dají ty data, ukážou se jí prostě místa, kde ty potoky jsou a ono pak na základě už toho dokáže sama ty potoky a meliorace na základě toho schůdku, který je v tom tý malý prohlubně kontinuální v těch laserových datech, tak dokáže tam vygenerovat ty vodoteče. Tak já si myslím, že jako do budoucna už teď jako existují vlastně mapy, které ty orientační mapy strojově vyrábí, jako je třeba ten MapAnt, který je v Norsku, ve Finsku, teď ve Španělsku, ve Švýcarsku. Tak já si myslím, že ještě díky té umělé inteligenci, že se to ještě bude možnost prostě skokově ty mapy zlepšit. Ale jak rychle to bude, to je otázka. Ale potom asi už doufám, že už budu v důchodu. Matěj si o tom myslíte, v důchodu asi už nebude, nebo zatím nebude, to nedoba nastane. Já jsem tou otázkou zaskočen. Nebudu. Ale nikdy jsem nad tím nepřemýšlel. Pro mě jako hobíka a mapaře, já doufám, že se to jako nedostane na závody kategorií nižších, protože nevím, přijde mi to pro nás zbytečný, že i když tu mapu třeba máme předem, tak ten stavitel tam dokáže něco vymyslet a
užijeme si to na těch nejvyšších úrovních, tak je pravda, co říká Ale, že dostupnost se zvedá a budou kolem toho asi ještě velký debaty, ale nemám na to názor. Nevím. Dobře. Zdenda mlčí? Zdenda asi už spí. No, kouká na nás pořád. No. Tak zase ještě máme tu útěchu, že nebo orientační závody běhají lidi, tak musí tam vždycky ten mapař i ten stavitel jít. Takže myslím ještě, že dlouhou dobu to tak bude. Dokud budou závodníci lidi a ne roboti, tak tam budou chodit stavitelé lidi a mapaři lidi. Ještě na Zdendu budu mít dotaz, když nějaký začátečník nebo bych chtěl začít mapovat ty pískovce. Slyšíme tě, Zdendo, pojď. Slyšíte mě, jo? Jo, slyšíme. Jo, já jsem chtěl tam, že si jo, myslím, že už ty bariéry jsou dlouho jako používaný třeba při Tyomele nebo Jukole. Si myslím, že ty zakázané prostory jako občas jsou tam z důvodu ty bariéry, ale doufám, že já teda taky na oblastňáku žádný bariéry stavět nebudu muset jako pořadatel. Doufám, že se toho taky nedočká. A ještě bych měl dotaz na Zdendu. Když nějaký začátečník mapař chce začít mapovat tyhle ty terény nebo jako ty horší pískovce, tak co by byla tak jako nějaká rada pro něj? No, že si musí na to hlavně najít spoustu času, jo. Je to prostě, není to normální les, je to krát tři, jako když to řeknu. A musí si nejdřív prostě projít to dno, vždycky ty rokle, protože většinou to je takovýhle roklový území a rozdělit si ty skály na sektory, do kterých se pak musí vejít. Jako, takže pečlivě si to rozměřit, když to řeknu. A pak podle mě jako podchytit, a to už je trochu zkušenost, podchytit ten tvar ty skály, a když ty všechny tvary má, tak teprve trošku to rozposunuje a trošku to upraví, aby to bylo čitelné. No. Já na tom, nevím, jakou bych na to dal radu, prostě pečlivost a trpělivost, aby to dobře dopadlo. Jo, super, díky. Pak máme ještě dotazy, že prej jsou takový fámy, že lesní klíč je dělaný pro skandinávské lesy a že pro naše lesy není vůbec jakoby reálně použitelný. Že jste se dělali nějaký velký ústupky nebo tak. No, myslím si, že skandinávské lesy, jestli můžu, nemají prostě takový problém toho svahu. Je to placatější většinou a ty skály jsou od sebe dál a většinou jsou to žulový, ten písek. Několika patr se to nevejde, jako podle klíče, jako často. Musí se někam ustoupit a když se to člověk snaží jako dodržet, tak to podle mě nedává někdy úplně až tak smysl, protože sice se to někam posunou dál, ale pak najednou už se blíží ty skály k nějakému dnu a ta vzdálenost už začne být podivná, tak je podle mě lepší dodržet občas, že ta skála jako vypadá užší, než že bych to tam prostě narval a pak to bylo celý černý. A někdy se prostě musí část, třeba kraj úplně nejsložitější, udělat trochu jako schéma, protože se tam prostě nevejde. A myslím si, že ve Skandinávii je to prostě jednodušší udělat tu mapu jako skalní. Dobrá, tak díky moc. Žádný další dotazy nemáme, takže vám všem poděkuju, ale ještě než se rozloučíme, tak jestli na sebe chcete dát nějaký kontakt, kdyby někdo měl zájem o vaše služby nebo tak, že Aleš tady má svůj odkaz na všechny své webovky a tak dál, ale Zdenda a Matěj, jestli nějaký web nebo něco takového, jestli máte, nebo tak. Telefon, kde vás kontaktovat lidi můžou. Web nemám a pro boha skoro žádnou práci teďka už další nechci. Jako. Ale jako, jo, kdyby se ozval někdo z jižní Itálie, tak by to bylo dobrý, ale nevím, jestli nás někdo sleduje. Zdenek.soklářvolný.cz, no. Ale já myslím, že každý najde, jako, když tak jako v kontaktech jsem
předsedou startu náchod. No. Já děkuji za nabídku, ale já jsem se dal teď zase kus na jinou dráhu, takže mapuju už jenom okrajově, tak taky asi nebudu dávat kontakt, děkuji. Dobře. Ten prostor už nemám víc. Díky. Tak jo, tak tedy děkuji. Děkuji divákům za sledování. Na další díl Metodický střed se zase můžete těšit za 2 týdny, kdy hostem bude Radim Hošek, člen klubu TAP Tretra Praha, a ten bude povídat o tom, jak zavádět do lesa. Naschledanou. Tak díky. Čau.